Ještě jednou velmi stručně, jo? Co se týče těch paralelních rezonančních obvodů, máte schématko, důležité je, že tedy induktivní susceptance se rovná kapacitní susceptanci, pokud je tato podmínka splněna, tak se obvod nachází v rezonanci, čili nám kmitá, kmity jsou potom tlumené tím nějakým tím ztrátovým odporem. Tady teda to schématko, které je zakresleno, tak je se jedná o jakýsi ideální, řekněme, paralelní rezonanční obvod, jo, ne o skutečný obvod, protože jak si potom dále ukážeme, tak ve skutečném obvodu se bavíme o reálné cívce. Takováto cívka má vlastně k sobě sériově spojený odpor, jo, má nějaký ztrátový odpor, takže bychom ve schématu zakreslili tady nějaký rezistor sériově spojený s tou cívkou. A pokud je tedy splněna tady tato podmínka, obvod je v rezonanci a tím pádem se proudy, které prochází cívkou a kondenzátorem, rovnají. Zase, jak jsme si to minule kreslili v rámci toho fázorového diagramu, jo, takže pokud tady máme nějaké U, tady máme nějaké IR a fázory cívky a fázory proudu, které prochází cívkou a kondenzátorem, jo, které bychom do toho fázorového diagramu zakreslili takto, jo, protože... Pardon, jedná se o proudy, takže tady bychom měli i C, tady bychom měli i L. No, protože napětí na cívce předbíhá proud a naopak proud na kondenzátoru předbíhá napětí. Pokud tyto dva fázory budou stejně dlouhé, čili ta velikost těch proudů bude stejná, tak se výsledný proud bude rovnat vlastně proudu, který prochází tím rezistorem. A takový proud, je to tedy rezonanční proud a můžeme ho tady označit buď IR nebo I0. Platí tedy, že ICR u nás je IL. V tomto případě potom je vlastně v tom proudu, v tom obvodu, když je ten obvod v rezonanci, tak ním prochází nejmenší proud. Jo? Takže proud je nejmenší a impedance Z je naopak největší. Jo? Zase to vychází z toho vzorce, že admitance obvodu se rovná odmocněnou vodivost na druhou plus BL minus BC celé na druhou. Jo? Takže toto je samozřejmě admitance obvodu, který není v rezonanci, ale v okamžiku, kdy ten obvod se v rezonanci nachází, tak tady ta závorka je rovna nule a výsledná admitance obvodu se rovná vodivosti. Jo, takto. No a když bychom si, my víme, že admitance je převrácená hodnota impedance, což znamená, že impedance obvodu je vlastně 1 lomeno a tady to, co máme pod tou odmocninou. Takže G plus BL minus BC, to celé na druhou. No a pokud je... Že my vlastně vidíme, nebo podle toho můžeme odhadnout, že když je obvod v rezonanci, tak vlastně tady ten výsledek pod tou odmocninou je menší, než když obvod není v rezonanci. Jo? Takže když je obvod v rezonanci, tak vlastně nám tady ten jmenovatel nám klesá a tím pádem nám ta impedance vzrůstá. Takže v okamžiku, kdy je obvod v rezonanci, tak je impedance obvodu největší. No, podle toho můžeme potom nakreslit vlastně tady tuto křivku závislosti impedance na frekvenci. A je vlastně opačná, když jak jsme ji kreslili u sériových obvodů, čili když je obvod na nějaké rezonanční frekvenci, tady máme označeno tedy FR, mohlo by tam být i F0, tak je impedance obvodu největší. A proud je tím pádem nejmenší.
Takže pokud bychom kreslili rezonanční křivku paralelního obvodu, tak buď to bychom mohli zakreslit zase závislost proudu na frekvenci, a tím pádem by ta charakteristika ale vypadala opačně. No a pokud ji chceme zakreslit stejně, jako jsme kreslili u sériového obvodu, tak musíme zaznačit závislost napětí na frekvenci. Zase to víceméně vyplývá z těch jednotlivých rovnic, protože my víme, že U rovná se I krát Z. Jo? No a pokud se obvod blíží rezonanci, tak jsme si říkali, že to Z je velké, což z čehož vyplývá, že i to napětí bude, když je obvod v rezonanci, tak bude největší. Jo? A proud bude tím pádem nejmenší. Jo? Takže opravdu tady toto takhle vypadá, nebo ta rezonanční křivka takhle vypadá. A stejně jako u těch sériových obvodů potom můžeme zaznačit nějakou šířku pásma, že bychom to mohli samozřejmě i vypočítat. Příklady si nějaké spočítáme příště a dneska teda jeden příklad, jak jsem říkala. Co se týče kmitočtové závislosti, tak zase to funguje opačně, to znamená, když jsme pod rezonanční frekvencí, tak má obvod induktivní charakter a když jsme nad rezonanční frekvencí, tak má obvod kapacitní charakter, ale šířka pásma se vyjadřuje úplně stejně. To znamená, že šířku pásma můžeme určit vlastně od toho fázového posunu 45 stupňů po ten fázový posun minus 45 stupňů, nebo na té rezonanční křivce můžeme tu šířku pásma vyjádřit jako pokles, ale tentokrát napětí o 3 decibely na hodnotu 0,707 UR. Kdyby jsme měli závislost proudu na frekvenci, tak by to bylo opačně, tak by to bylo vlastně vzrůst proudu o 3 decibely, jo? Ale vyjadřuje se to vždycky jako pokles, jo, ty 3 decibely, takže proto i závislost napětí na frekvenci. Ty výpočtové závislosti by byly podobné jako u těch sériových obvodů, ale s tím, že tedy je všechno opačně, to znamená, že se bavíme vlastně o susceptanci, anebo o admitanci. No? Takže dostáváme tam potom většinou při tom výpočtu nějaké zlomky. Tak toto už jsme si ukázali tu minulou hodinu, takže doufám, že je to tak trošku jasné, ale pokud jste pochopili ty sériové rezonanční obvody, tak těch paralelních by to neměl být zas takový problém s tím, že ta problematika je složitější, protože ve formě fázoru vyjadřujeme ty proudy a jak víme, zase tedy platí ten Ohmův zákon, čili proud na kondenzátoru se rovná U lomeno XC, proud na cívce se rovná U lomeno XL a výsledné napětí U nebo výsledný proud I, tam to tady, i když tady mám to I nula, tak no. Ale jo, tak tady výsledný proud I by byl roven U lomeno R, samozřejmě, když to mám označeno jako I nula, obvod je v rezonanci, ale obecně, kdyby obvod nebyl v rezonanci, tak U lomeno Z, anebo U krát Y, jo, když se bavíme o té admitanci. A jak jsme si říkali, u těch klasických paralelních střídavých obvodů vždycky je lepší počítat s tou admitancí, tak abychom se nedostávali do takových těch šílených zlomků, protože potom, když neznáme nějakou, tady je tohle, potom, když neznáme některou veličinu v rámci toho zlomku, tak zase je potřeba mít nějaké ty matematické schopnosti dobré, aby jsme neudělali nějakou chybku potom při vyčíslení nějaké veličiny, která se nachází někde tady v tom zlomku. A ještě kdybychom místo G, B, L, B, C vyjádřili R, X, L, X, C, tak bychom tady měli další zlomky a prostě se nám hrozně špatně počítalo. Tak. Takže to je, tady máme shrnuté to, co jsem v podstatě teďka ukázala velmi stručně. Kdyby měl případně někdo nějaký dotaz, tak mi do toho klidně vstupte.
Tak, co se týče činitele jakosti obvodu, to už jsme minulou hodinu nedělali, takže si tu problematiku teď doplníme. My víme, že činitel jakosti obvodu u sériového obvodu se rovná, značí se Q, je to bezrozměrná veličina, a u sériového obvodu se rovnal UL lomeno U, jo? Anebo UC lomeno U. No ale nyní, protože máme paralelní obvod, napětí je v celém obvodu nebo na všech prvcích obvodů stejné, tak musíme ten činitel jakosti vyjádřit pomocí proudů. Ale zase, jo, ta závislost je stejná, akorát místo napětí doplníme proudy, takže činitel jakosti se rovná IL lomeno I rezonanční proud, anebo IC lomeno I. No, opět tedy mám to tady označeno jako I0, mohla bych tam mít i to IR, což je rezonanční proud. Respektive proud v obvodu, když je obvod v rezonanci. Za IL, IC a I0 bychom mohli dosadit dle Ohmova zákona a získali bychom, že činitel jakosti se rovná C krát R, anebo R lomeno XL. No, nevím, jestli tady je možná, že bych mohla i odvodit, ať to všichni tady vidí. No, protože pokud si třeba tady dám ten vzoreček IL lomeno I0 a dosadím tady vlastně U lomeno XL, anebo U krát BL. Jo, zase záleží prostě, co je vám takové bližší, ale možná v tomto případě bych asi dosadila to XL. Za I0 můžeme dosadit U lomeno R. A když vzoreček upravíme, tak získáváme R lomeno XL, jo, za to XL bychom dosadili omega L a samozřejmě, a když by byl obvod v rezonanci, tak samozřejmě omega 2x pi krát F rezonanční, jo, čili rezonanční frekvence. A u toho kondenzátoru je to opačně, zase bychom dosadili XC, víme, že je 1 lomeno omega C, takže z toho bychom získali vzorec XC krát R. A opět tady můžeme potom vyjádřit jakousi charakteristickou impedanci Z0, která ale má opět úplně stejný vzoreček, jako měla u sériového rezonančního obvodu. A ta charakteristická impedance Z0 nám vlastně říká to, že změnou poměru indukčnosti a vůči kapacitě můžeme měnit tu kvalitu obvodu. Jo, takže buď to můžeme zvyšovat, nebo ji můžeme snižovat. Samozřejmě při zachování té závislosti, že XL rovná se XC. Tak, tohle, tu charakteristickou impedanci jsme nikdy nepočítali. Je to taková veličina, spíš jenom abychom věděli, jo, že změnou toho poměru indukčnosti vůči kapacitě se mění ta kvalita obvodu a vyplývá to vlastně asi tady z tohoto vzorečku. Tak. Ten ztrátový odpor je většinou konstantní, takže proto. A tady máme problematiku zhrnutou, ale v podstatě všechno, co máme tady na tomto slajdu, jsem říkala a vyplývá to prostě z těch všech závislostí. Tak to jsme si ukazovali na fázorovém diagramu. Tak, no a teď se dostáváme k tomu skutečnému paralelnímu rezonančnímu obvodu. Jo? Všimněte si, my jsme tady vlastně tento obvod už kdysi dávno počítali, nebo nějaký podobný obvod, ale neměli jsme ho samozřejmě v rezonanci. Takže my ten skutečný paralelní rezonanční obvod bychom zakreslili tímto způsobem. Jedině bych k tomu obvodu mohla ještě tady paralelně zakreslit nějaký ten rezistor, ale víceméně ještě ten paralelní připojený rezistor, protože my víme, že fázový posun mezi napětím a proudem na tom rezistoru je mezi napětím a proudem na rezistoru je nulový. Takže my vlastně ten jakoby připojený paralelní obvod můžeme zahrnout tady do toho odporu té cívky.
Jo, takže jakoby skutečný paralelní rezonanční obvod se stává z paralelně připojeného kondenzátoru a skutečné cívky. I na tom kondenzátoru je nějaký ztrátový odpor, ale ten bývá opravdu tak malinkatý, že ho můžeme zanedbat. Ale ten ztrátový odpor cívky zanedbat nemůžeme. Jo? Ten až tak malý, protože víme, že cívka se stává z nějakého navinutého odporového drátu, takže ten bývá už opravdu trošku větší a zanedbat ho neleze. No, teď je důležité, jak vlastně vztáhneme ty poznatky, které teď známe u toho ideálního paralelního rezonančního obvodu a jak tady tyto poznatky vlastně aplikujeme na ten skutečný paralelní obvod. Vlastně nějakým odvozením, které tady určitě ukazovat nebudu, protože není to úplně jednoduché a přiznám se, že já jsem odvození kdysi dávno viděla a jsou tam víceméně zase nějaké derivace a tak dále. Takže si budeme pamatovat, že prostě nějakými odvozeními nám vznikla tady tato závislost. Jo, nemusíte si ten vzorec pamatovat z paměti, jo, zase stačí jenom, když prostě pochopíte, že jakási závislost mezi tím skutečným a ideálním paralelním obvodem je. A pokud víme, že závislost mezi ideálním rezistorem, to znamená, když bych tady to překreslila do toho ideálního paralelního obvodu, tak, tady máme nějaký ten kondenzátor, tady máme cívku. Samozřejmě indukčnost té cívky a kapacita toho kondenzátoru se v tomto případě rovnají indukčnosti této cívky v tomto skutečném obvodu a kapacitě tady tohoto kondenzátoru. Ty součástky se nemění, jenom vlastně jsme překlopili ten skutečný obvod do toho ideálního. Tady máme nějaký, to je ten odpor v tom ideálním paralelním obvodu. No a přepočet toho skutečného nebo toho ideálního odporu vůči tomu skutečnému je právě tady tento vzorec. Jo? Takže když budete vědět, že nějaký vzorec pro přepočet existuje, tak si opravdu můžeme z toho skutečného obvodu vyrobit ten ideální, u kterého potom už umíme krásně zakreslit fázorové diagramy, známe všechny ty závislosti XL rovná se XC, pokud je ten obvod v rezonanci a tak dále. Jo? Čili pro tento ideální paralelní obvod platí všechno to, co jsme si říkali minulou hodinu, co jsem teď v úvodu zhrnula. Jo? A v okamžiku, kdy si při výpočtech vlastně nahradíme ten skutečný, protože většinou máte zadaný ten skutečný. Jo? Nahradíte tím ideálním, tak potom můžete vypočítat všecko ostatní, čili proudy v tom obvodu. Já nevím, podle toho, jak by byl ten příklad samozřejmě zadaný. A z toho potom můžeme odvodit i tu kvalitu obvodu, jo? Ale vlastně tady toto, co jsme si teď říkali před chvílí, čili vlastně toto platí, všechno to, co jsme si teď říkali, tak platí pro ideální paralelní obvod. Takže úplně správně bych tady měla mít všude u těch erek, jo, to ID, tady by bylo ID, tady by bylo ID, jo, to aby bylo jasno, jo, protože to je důležité. Jo, takže tady všude bychom měli to RID, to je důležité jakoby tady tyto souvislosti takhle správně pochopit, jo, že tady se všude bavíme o tom ideálním paralelním obvodu, ale ve skutečnosti máme zadaný ten skutečný. To ukážu potom na příkladu. Tak. No a zase pokud bychom tedy počítali tu kvalitu obvodu, jo, kterou jsme si právě před chvílí, nebo já to tady vlastně mám tady, jo, kterou jsme si před chvíličkou, toto je zase to ID. Jo, ID, ID. Takže když byste chtěli vypočítat nebo provést prostě další výpočty, tak jsme si to RID museli opravdu nahradit tím skutečným odporem, tedy ten skutečný odpor,
tom skutečném paralelním obvodu ten ztrátový odpor cívky R by se potom rovnalo L lomeno RID krát C. Jo. Takže když bych si tady to RID nahradila tímto, čili L lomeno R krát C lomeno omega L, tak a to se rovná L lomeno R krát C krát omega L. No, L-ka se nám zkrátí a vlastně získáváme kvalitu obvodu, skutečného obvodu. Já to tady dám jako skut. Jo, se rovná 1 lomeno R krát omega C. Jo? Takže pokud budete mít zadaný skutečný obvod, kde budete znát ten ztrátový odpor cívky, tak vlastně veškeré ty vzorce musíme potom upravit. Jo? Když použijeme za RID tady tento vzorec, tak potom veškeré vzorce upravíme. Takže například ta kvalita obvodu, skutečného obvodu, by se potom spočítala jako 1 lomeno R krát omega C. Takže je potřeba prostě rozlišit, jestli máme zadaný ideální paralelní obvod nebo skutečný. Jo? Ve většině příkladů nebo ve všech příkladech, které mám já nachystané, počítáme skutečný obvod. Jo? Takže budeme muset si přepočítat ten odpor, buď to teda počítat se skutečným odporem, anebo si ho přepočítat na ideální. V případě to můžeme ale provést jenom, když budeme znát velikost cívky a kondenzátoru. Indukčnost cívky a kapacitu kondenzátoru. Tak jo, takže tento vzorec je důležitý a vyznat se v tom, který ten rezistor je skutečný a který je ten ideální. Jo, to je důležité. Tak já jsem vám tady ukázala jenom takovou zajímavost schéma té krystalky. Já jsem se o té krystalce zmiňovala už u těch sériových obvodů, ale v praxi se spíše používají tedy ty paralelní obvody. Jo? Takže tady máte takové schémátko krystalky. Krystalka je v podstatě nějaký přijímač nějakého signálu a krystalka je vlastně naladěna jenom na jednu frekvenci. Na jednu rezonanční frekvenci, takže můžete vlastně přijímat, jo, třeba mohli bychom i takový jednoduchý obvod pomocí tohoto jednoduchého obvodu vlastně vyrobit jakýsi jednoduchý přijímač třeba nějakých krátkých vln nebo dlouhých vln spíše, jo, protože pokud bychom použili klasické kondenzátory, klasickou cívku, tak asi spíš bychom naladili nějaké ty dlouhé vlny, čili nějaké pásmo kiloherce, jo, než megaherce, než velmi krátké vlny. No, takže jenom jak to tady vypadá, zase mám tady zakreslenou cívku, ale když bychom takový obvod chtěli počítat, tak musíme počítat i, že tohle je skutečná cívka. Jo. Schéma skutečné cívky je samozřejmě takovéto. Jo. Ale každá cívka má tedy nějaký ztrátový odpor a zase bychom ho museli změřit, anebo pokud bychom použili nějakou cívku zakoupenou, tak ten ztrátový odpor u ní zase v nějakých tabulkách bychom se ho dozvěděli. Takže to je jenom tak jakoby pro zajímavost, že skutečně se bavíme o věcech, které jsou praktické a nejsme jenom v nějakých teoretických rovinách. Tak, tenhle příklad si nedáme, dáme si tady tento příklad. Mimochodem, tento příklad by byl velmi jednoduchý, když je tak trošku zvláštně zadán, možná si ho alespoň rozebereme, ale počítat si myslím, že ho nemusíme, protože ten výpočet by byl velmi jednoduchý. Takže pokud bychom měli nějaký paralelní rezonanční obvod sestaven ze skutečné cívky s odporem 4 ohmy a nějakou indukčností proměnného kondenzátoru, tak máme stanovit minimální a maximální frekvenci. Takže to by v podstatě bylo něco takového, jo, že bychom měli tady tento přijímač, měli bychom tady tuto jednotku, ladící kondenzátor a máme vlastně zjistit, když známe kapacitu kondenzátoru a indukčnost cívky, vlastně jo, známe indukčnost cívky,
jo, známe indukčnostřívky, tak máme zjistit, v jakém rozsahu by jsme byli schopni tady tímto obvodem ten přijímač ladit, v jakém rozsahu frekvenci jsme schopni ten přijímač ladit. No ale, čili jednalo by se vlastně když se budeme bavit, nebo když si ten obvod překreslíme, jo, vlastně tento obvod, čili tady máme nějaké to R, 4 ohmy, tady máme indukčnost a tady máme nějakou tu kapacitu ladící. Jo. Tak a máme zjistit ty frekvence, takže ladíme ten přijímač vždycky zase na tu rezonanční frekvenci, jo, protože jedině tak vlastně můžeme zachytit nějakou stanici, která nám na té frekvenci vysílá. Jo? Takže musíme přesně vyladit na rezonanční frekvenci. A vlastně bude se to počítat úplně stejně, jako jsme to měli v nějakém úkolu, když si dávno u sériového obvodu, který počítáme se vzorcem pro rezonanční frekvenci 1/2π odmocnila L krát C. Jo? A pro maximální frekvenci dosadíme C min. A pro výpočet té minimální rezonanční frekvence v rámci toho ladění zase bychom dosadili C max. No, někdo mi řekne, jak jsem přišla na to, že tady dám C min, proč jsem tady nedala C max, tak je to zase vzhledem k tomu vzlomku. Jo, čím bude kapacita menší, tím bude frekvence vyšší. Jo, nepřímá úměra. Takže to bychom jednoduše dosadili a získali bychom nějaké výsledky. Mám je tam asi na tom slajdu, ale v poznámkách, ale myslím si, že to není důležité počítat. Tak ať stihneme ještě tady tento příklad. Tak, mám nachystaný tady tento příklad. Zkusíme si ho tedy spočítat. Tak, mám ho tady zadaný i na té tabuli. A máme vypočítat kapacitu ideálního kondenzátoru a indukčnost skutečné cívky paralelního rezonančního obvodu. Známe odpor cívky. Jo? A máme naladěn ten obvod na frekvenci 470 kHz a víme tedy, že činitel jakosti obvodu je 90. Takže jedná se zase tady o tento obvod. A tentokrát, protože neznáme, chce se někdo něco zeptat? Někdo si zapnul mikrofon. Protože neznáme ani kapacitu kondenzátoru, ani indukčnost cívky, tak nemůžeme počítat pomocí toho předcházejícího vzorce pro rezonanční frekvenci. Jo, to sice známe, ale neznáme ani cívku, ani kondenzátor, takže v jeho velikosti, takže musíme si pomoct nějak jinak. No a protože známe činitel jakosti, který se rovná IL/I, jo, zase bych to teda odvodila, ale asi bych úplně nemusela, čili 1/XL krát. No, takže tak to, radši si to ještě zkontroluju. Zase jsem napsala vzorec pro ideální paralelní rezonanční obvod. Dobře? No, takže já si to tady označím jako ID. No, ať opravdu, jo, musíme to rozlišit. Zatímco toto je odpor toho skutečného paralelního obvodu. Tak, no a teďka vlastně vidím, že co znám? Znám V, neznám to RID, protože znám odpor skutečného rezistoru a tady bych potom dosadila 2πfL. Rezonanční frekvenci znám, ale indukčnost neznám. Takže já si za to RID dosadím ten vzorec pro ten přepočet.
No, takže RID rovná se L lomeno R krát C. Takže L lomeno R krát C lomeno 2 pi F krát L. A to se rovná L lomeno 2 pi F krát L krát R krát C. Jo, a krásně se nám vlastně vznikne vzoreček, ze kterého potřebujeme dostat tu kapacitu toho kondenzátoru. Jo, takže C rovná se 1 lomeno 2 pi krát F krát R a krát V. Jo, tady už to R je tady to skutečné, které známe. Jo, takže zase bychom jenom dosadili. Pozor teda na jednotky, takže 2 krát pi krát 470 krát 10 na třetí a krát R je 4, 6, pardon, 6 a krát V je 1,6. Co to bylo? Někdo nám tady vyrušuje, doufám, že nemáme nějakého narušitele, ale mělo by nás být 30. Tak, vypočítáme C a C mi tady vychází 627 pikofaradů. Jo, mělo by to tak být. Přijde mi to ale nějak málo, já si to radši ještě přepočítám. Krát 470 tisíc můžu napsat, krát 6, krát 90 a 1 lomeno, jo, je to tak, jo, 627 pikofaradů. Tak, no a v podstatě stejně bychom potom vypočítali to L, takže zase, když bychom dosadili IC lomeno I, tak bychom potom získali vzoreček pro to L, který se rovná V krát. V krát R lomeno 2 krát pi krát F. Tak. A zase bychom dosadili tohle R, to skutečné, takže bychom dosadili a získali bychom 183 mikrohenry. Tak jo, takže toto byl takový jednoduchý, dá se říct si příklad. Na příští hodinu nachystám potom něco složitějšího, nebo někde, kde se třeba počítá s nějakými proudy, napětími, jak zase máme trošičku změnu, ale jenom tady na tomto příkladu jsem opravdu chtěla demonstrovat to, že si musíme uvědomit, co je zadané, ale přitom vycházíme z těch poznatků vlastně pro ideální paralelní obvod. Jo? To je prostě to nejjednodušší. Použijte ten přepočtový vzorec. Protože když bychom opravdu chtěli počítat, my vlastně v tomto schématu, v tomto obvodě, vlastně teď nedokážeme určit tu závislost, kdy je obvod v rezonanci. Protože pokud je tento obvod v rezonanci, tak už evidentně, a to bychom si mohli vyzkoušet, ale jednoduše by jsme, když bychom spočítali XL a XC, jo, tak bychom zjistili, že XL se nerovná XC. Jo, protože tady máme nějaký ten ztrátový odpor. Respektive ono by se to asi rovnalo, protože ten ztrátový odpor, my vlastně ten přepočet toho odporu, toho skutečného, vlastně jo, to L a to C zůstává stejné, omlouvám se. Jo, takže samozřejmě by se to mělo rovnat, tak to by bylo zajímavé, kdyby jsme si to zkusili, doufám, že by nám to vyšlo. Ale... A když bychom počítali s proudy, jo, takže tady, když máme proud, který bychom si označili IRL, a tady máme proud, který se rovná IC, tak samozřejmě tyto proudy už nebudou stejné. Jo, takhle, jo, s proudama. Proudy už nejsou stejné. Zatímco v tom skutečné, v tom ideálním, ty proudy,
už čvárám, už spěchám, ale v tom skutečném, v tom ideálním, ty proudy, tento proud IL je roven proudu IC, když jsme při rezonanci, jo? Když je ten obvod v rezonanci. Takže příští hodinu si zkusíme přikládat ty proudy. A potom uvidíme, že opravdu je důležité jakoby si to přepočítat. A pokud budeme potom znát ten proud, který prochází cívkou, potom budeme schopni spočítat i proud. Doufám, že budeme schopni spočítat proud, který prochází vlastně v této větvi, čili v tom skutečném obvodu. No, zkusím vymyslet takový příklad, aby jsme si to ověřili, aby jsme si to zkusili spočítat.